La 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 la. O, Baxter, jsi můj malý gentleman, vezmu tě do mlhavého města Londýna, protože jsi co můj malý gentleman. Tohle půli, to je výborné, ale moc si ne. Antonia, Kleopatra! No co jde, brácho? Ahoj, sousede. Ty jsi teď vyhodil burrito z okna? Myslím, že jo. Jseš broučí nebo co? Brzy. Viděl jsi, co se stalo? Viděl, udělal jste skvělé hodiny a máte pěknou odzenici. Zničil jsi mýho čopra, ty moulo! Klid k mocičku, já jsem váš přítel, víte? Opravíš mi mýho čopra, nebo ti dám pořádně na prdel? Když to chcete řešit zápasem, fajn, čeká na vás Jack Johnson a Tom O'Leary, vidíte? Zničil jsi to, co jsem miloval. Jasný, to je to. Co miluješ ty? Miluju poezii a sklenku skotské a ovšem svého přítele Baxtera. No víš co, koukej, co teď bude. Promiňte, co to děláte? Já už jsem takovej. Baxter! Ne!